Stojíme u Mercedesu třídy G, 5,5 litru, 8válec, 388 koní, rok výroby 2013. Jedná se o vůz z limitované série 200. Je to specifický model pro náročné uživatele. Těchto vozidel bylo vyrobeno pouhých 200 kusů. Toto vozidlo je vybaveno nejvyšší možnou výbavou, která byla v tomto modelu vyráběna. Interiér vozidel byl vyroben na přání zákazníků, takže každé vozidlo je svůj originál. Tento model nebo toto vozidlo pochází ze sbírky zakladatele společnosti AA Auto. Je to vozidlo, které bylo vyrobeno v roce 2013. Jeho cena stále stoupá a roste. Za poslední 3 roky se zvýšila cena vozidla minimálně 2x. Pořizovací cena vozidla byla okolo 3 milionů korun a současná prodejní cena je něco málo přes 6 milionů korun. Cena stále roste, protože se jedná o sběratelský unikát, který již nikdy nebude vyroben.